Zajímalo vás někdy, jaké to je jet do Prahy osobními vlaky? Kolik to stojí? Jak dlouho to trvá? Je to výhodné? Vyplatí se to? To vše se dozvíte v dnešním vlogu. Takže už jsem na Serově a teď čekám na kamoše ještě. No, se kterým dneska budu podnikat a můžeme vyrazit osobním vlakem 537 směr hranice na Moravě. Jupí! Vypadáme kde, no to je. Jsme ve vlaku. Letíš rok nebo co? No a kolik je hodin? 5:28. Já jsem tady 5 minut, jedeme. Tušíš vlog nebo co? Blok. No, to já točím blok. Já točím blok. Mojho jídla. Učíc. Ne. Teď jsme už ve vlaku teda. Za 8 minut jedeme. 9. 8 minut jedeme. Možná 8, já nevím, to je ten jedno. Jak jsem tady s tímhle člověkem? Ahoj. Zdravím. Jupi. 11 hodin. No dobré. Dajím čest. Trochu rozpršelo. Příští stanice už jsou hranice na Moravě. Hranice na Moravě. Slyšeli jsme? Konečná stanice. Nevím, jak se jmenuje to bavlo, to je jedno. No, Mika Kahna, myslím. Kahna, no. No, to je jedno. No, každopádně příští stanice je hranice na Moravě. Tam přestupujeme bohužel na autobus, jelikož je výluka do Lipníka nad Bečvou. Zbíjníka jdeme do Přerova. Jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme, ale prostě, zatím, čau. Tak jsme v hranicích, nádraží je tady zajímavé a teď jdeme na autobus, spěcháme, takže nemáme času zatím čas. Tak jsme v autobuse, stihli jsme to, je to v klidu. Ještě máme čas, zaklad v Vsetíně, ještě asi nepřijel ani, tak je to dobré. Venku chčí je a chčí je. No, tak to snad se to zlepší ještě dneska. My teda teď jakoby v osobním vlaku do Přerova, když jsme v autobuse a to je jedno. Do Lipníka autobusem, z Lipníka vlakem. V Přerově máme pak 40 minut, ale budeme nějaké spoždění určitě tím pádem. No. To je časově nebudeme. Potom. Ok. No teď jeden do Přerova. A potom, to jsem říkal. Potom jde do Olomouce a tam už dále potom snad to stihneme. No už snad to všechno stihneme. Uvidíme, jak do toho ruce pomoc, co máme 11 minut, tak snad to stíhne a možná pojedeme. Tak zatím, čauky. Takže už jsme ve vlaku v Lipníku. V Lipníku nad Bečvou. Zase Panther, ale nám to je vadí. Panther bude skoro až do Prahy prakticky. S to máš. Není pravda. Tak furt budeme jezdit, nebo tak já nevím, čím pojedeme potom. Do Zabřeha, on vůbec nic neví, on nic neví. Uvidíme, jo, uvidíme. Do Zabřeha, ze Zabřeha už fakt Pantherem nepojedem. On nic neví, on je blbý. No. Takže teď jsme tu. A za chvilku budem tam. Teď je do Přerova. Do Přerova. A tam máme asi 40 minut čas. No, což je hodně. Což je hodně. To je hodně. To je hodně času. Takže celkem se bojíme v Přerově, víte, jak to tam je. Skoro se vám učí asi hodina. Hej, já už s ním nikam nejedu. Já už s ním nikdy nikam nejedu. Konečná stanice. Prosíme, vystupte.
Takže už jsme v Přerově, tady u Kafe Mlýnka, jak vidíte, nádhera. A vlak nám jede asi za nějakou půl hodinu. 8:00 No. A jsem venku, protože teda, já nevím proč, ale mě to v tom na tom odraží strašně smrdilo v tom Přerově. Já nevím, co tady Přerově dělají, ale tak jako... No, to... to není nic lepšího, ale tak... No, tam to aspoň nesmrdí, tam to nesmrdí. No. Ale tak víme, no, Přerov, to je... To je, víte, jak, je to samo je to, o sobě, no. Je to Přerov, ale mají to aspoň Kafe Mlýnka. Každý o tom slyšel, no. A tak to jo, to máme i v Ostravě. Tak dobré, no. My se teď teda s vámi zatím loučíme a uvidíme se ve vlaku. Čest. Co se vám v Bečkách nestane? Sedíme už ve třetím vlaku. Pěkně si vybeš. A jo, už třetí vlak. Jedeme do Olomouce. Vamos! Co vám? Čtvrtý vlak, čtvrtý panter. Ano. Jeli bychom dobře a stihli jsme přestup. Nice. Jak se tím užíváš jízdu? No, je to dobré, no. Dá se to. Ještě asi. Ale už to chce něco jiného, pořád jenom panteři. Asi ještě 8 hodin cesty. No, 7. Ještě hodně. A tak z toho 2 hodiny jsme, že jo, v Zábřehu, tam máme pauzu. No dobré, zatím čauky. No už se můžeš, jak si stopnout. Čauky, jsme v Zábřehu. Máme tady spoustu času, něco málo přes 2 hodiny. Jdeme se projít na Zábřehu na Moravě zastávka. Zajímá nás to, chce se podívat, jak to vypadá. Co? Teď už nemáme 2 hodiny. Teď ne, no, ale už to nějakou dobu jsme celkem dlouhou. Teď se procházíme. A myslím, že se tady dáme tak jako takový hodně brzký oběd, ale nemáme hlad, takže... No tak někde jinde. Jdeme se projít teď. Už jsme skoro tam. Za chvilku se ozvem. Jsme zavřeli na Moravě zastávce. Je to klasická zastávka. Je to prděl, jo. Euro, ale to je jenom. Vypadá to tu celkem pěkně. Teď čekáme, projede rychlík od Čumperka, projede spěšák od Jeseníka. A pak jste si řekli, že sám nechci jít pěšky zpátky, tak se svezeme jednu zastávku vlakem do Zábřehu. No. Na to jich to bude hlavní nádraží. Taková mimo trasu. Jo, jo. Trošičku. A tak jako je to jedna zastávka, no, třeba nás ani neskasujeme ta průvočí, jestli jo, taky. Tak budu až tam. Tak se podíváme, kde je a my nastoupíme zadem předem, to je jedno. uvidíme, jak to bude vypadat. To všechno bude probíhat. A svesem se, třeba nás neskasují, protože to je jedna tak zastávka. Tak já nemám jednu všechno zastávku. Pohodě, jo. My stihne to třeba. Jo, asi pojedeme panternem, protože tady teď nic jiného nejezdí, ale... A potom už to bude Spider možno. Potom pojedeme Regio Spiderem do České Třebové. A teď... Čekáme. Zatím čest. Tak už napravili rychlík a spěšňák, jako natočili jsme to, proč ne? My máme smůlu akci, dneska jezdí Brilovec 0.47, tak ten takový ten modrožlutý Brilovec 0.47 jezdí do Jeseníku společně ještě s 0.80, která je taky taková zelená vepředu s tím žlutým pruhem. On měl smůlu. Držubu. A ani jedna teď nejela, ještě tady jezdí třetí Brile klasický, jedeme v tom spolu ten Nyborg, nevím co to je za číslo, ten Nyborg, to prostě je klasický, co tu jezdí vždycky na těch spěšňacích. Jel jsem na teď, protože ten 0.47 někde za Hanušovicema a 0.80 stojí v Jeseníku. Ale smůlu a cip. Jo, to je jedno, teď čekáme už na osobáka a pojedeme do Zábřehu.
Tam se asi ozvem, možná. Jo. Je. Tam se ozvem. To je, to bude strašný vlog. Tak se nenatáš. Já jsem to nevypnul. Už jsme tady čtvrtý, respektive pátý vlog. Už jsme dojeli jakoby zavřel, možná je zastávka tady. Teď už čekáme. Tady 840. A jedeme do České Třebové, kde budeme zase přestupovat. Konečně nějaký jiný vlak, než jenom panter, pořád jsme jezdili jenom panterama. I teď tady ten pátý vlak, co jsme jeli jen po Zabrhu, tak byl panter zase. Už jenom konečně má něco jiného. No, čekám, odjezd. Tak zase v České Třebové. Zase Rumino vyrážíme. Vidíte? Má přehled, teď kluk má přehled. Tak zase v České Třebové. Čest. Jsme v České Třebové. Krásně, ukázkové to tu je. Je to hezké. No. Teď bychom měli počkat, a to si... Za 8 minut jedem. Hlavně, aby nám ty hlavně tady, tady tímto vlakem jedem teď. Do Kolína až. Takže celkem dlouhá cesta to je. Ale my to zvládneme, my se dneska už zvládli. 5 panterů. 1840. Teď nás čeká. Pershing. Honekrama. A Syslem. Budeme se těšit někde ve vlaku a poté v Kolíně. Zatím čest. Nazdar. Už jsme v Pardubicích, pořád v tom stejném osobáku. Krásně tady, v Honekru. Vidíte. Je jako zatím celkem dobrá jízda, co? Jo, dobré to je. Honekr, no to nějaké blbý vagon. To je jedno. Tady vidíte v Pardubicích na hlavní nádraží. Nás se čeká jenom úsek Pardubice Kolín. Za chvilku tam budeme, to uteče jako voda. Dneska to utíká strašně rychle, když tady jdeme 12 hodin. Jako je pohodně, tak je velká voda. Dobre, oni mimo trošku z té dnešní cesty už. No, ta... to je to hodně dlouhá cesta. Hodně vlaků, pět panterů. Jakož vám řeknu, že jedem 7 a 3 čtvrtě hodin. Vidíte to, ne? Kdo z vás jel takhle osobní vlaky do Prahy, co? Z Ostravy, přiznejte se. Nikdo. Tak jo, jsme vám loučíme. Uvidíme se v Kolíně. Čau. Ano, v Kolíně. Tam je krásná dělka, ale už tam není. Takže nazdar. Čau lidi, jsme v Kolíně, je to poslední tady. Poslední stanice přestupová. Ano, jsme pak v Praze. To nás nezajímá. Teď pojedeme, rozhodli jsme se, že nepojedeme po hlavní trati, ale vezmeme to přes velký osek, tam Nymburk, jo, tam Lisandlavem, tam je Vysočany. Ale prostě, jo, to. Hej, no, prostě tam tím směrem. No, tím směrem a přijedem do... Přes Lysou nad Labem, prostě. Na Masarykovo nádraží do Prahy. No, to je logické. A ještě, abyste tam věřili, jo. Tak se podívejte, že jsme opravdu v Kolíně. Jo. Tady, vidíte? Potkali se u Kolína. Kolín. Jsme tady. Zatím jsme to zatím tady. Byla to zajímavá jízda, celkem dlouhá, to je jakože... Velice. Česká Třebová Kolín, přímým vlakem. Osobním ještě ke všemu. Je to dlouhé. Ale zvládli jsme to. Teď už poslední jízda elefantem, dneska poprvé skoro elefantem. Skoro dvouhodinová jízda ještě. Ne, nebudu to dělat. Skoro. Ale ty jsi skoro. Dneska poprvé elefantem, poprvé naposled. Ano, jelikož jedem domů potom. Zpátky, jdu tenko zajímalo, jedem nějakým Ostravanem. Nebo Ostravan, takže nevím přesně, který nějakým Ostravanem. Ostravan. No, něco takového. Dobré, tak ještě tak něco z vlaku třeba. Se ozvem. A potom v Praze na Masarykaši. No.
To nevím, to nevím. Jo, jako jo, Masarykovo nádraží, jo, ty jsi nemyslel, no, no, to je jedno. Já jsem zmatený, nechte mě být. Tak, čest, se. Čest, čest, čest. Ostravě na Masaryka, či ne? Jo, myslím, že jo. Já mě tady jde vypnout. Jo, tady to je, jo, aha. Jsme v Kolíně. Pořád stojíme ještě. Ale za chvilku už pojedem, doufám. Tady tam má nějaký problém s parobankou, nejde mu to. No, to se stane, už často jsou ty stroje. Já mám mít Android. No, no to je, to není o Androidu. To se není říkat, to se není říkat. To není o Androidu. No, ty taky dej se o Androidu. Jak vidíte, pořád Kolín. Stále Kolín, no, ale zatím já si to užívám třeba ten dnešek. Co ty? Jo, dobré to je. No má tady problémy. No to je jedno, dobré. No dobré to je to. Se s tím vrátím. Co to je za parobanku? To musí mít pořád, no. Verbatim to je. Já vám ukážu dobrou parobanku. Co chceš na verbatim? Jej, na tuhle parobanku. To je. No super. Řeknu ti přesné parametry této parobanky. 20 000 mAh, 20 000 mAh. Obrovská je ta barbanka, obrovská, no. A furt mu to nejede, je to bolíček. Jo, jede to, ale mám nějaký divný kabel. Osmíme se, asi až v Praze, zatím, čest. Vidíme se až v Praze, tak zatím, čau, jo, čau. Lidi, je to tady. Jsme na Masarykově nádraží. Jsme venku, už není to moc poznat, tady to je budova za náma. Jo. Vzali jsme to 10 hodin 24 minut, říkají 24 minut. A ještě 29 sekund, kdyby to někoho zajímalo. Ok. No a Ne. Ty nic neříkej. No tak. Byla to náročné, ale byla to sranda, užili jsme si to. Díky ti za to, že jsi byl sebe, ještě pojedeme zpátky teda. A my si jdeme užít Prahu ještě, máme to 2 hodky. Na ty 2 hodky v Prahu a potom. Takže možná něco uvidíte, ještě jste Prahy. Zatím čau ještě, ještě zatím se uvidíme, ještě se uslyšíme, čest. Nazdar. Jsme na hlavní nádraží v Praze. Mají tady ještě jeden speciální velký pražský železniční, tak jsme zjistili. Jo, dobré. To je jenom PID regionová. Vypadá celkem hnusně, bych chtěl říct. PID regionová, zajímavě. Vypadá úplně hnusně. Je to zajímavé. Ta žlutá vypadá mnohem lepě. Vypadá úplně hrozně. Ta PID vypadá úplně hnusně. Ale to je jedno. Ještě máme jejich rychlý odkrachy v vlaky. Krachy a vraky, pardon. To je pravda, nebo to je nějaký vymyšlený název? What the hell? Oh my god, no way, yeah, yeah. Pak nevíš, nevšímejte si ho, on je trošku... No já nejsem. Krachy a vraky přijedou a pak přijede ten náš speciální vlak na Den železnice v Praze. Jo? Tak, já vám ho natočím, jo, protože já jsem dobrý. Tak, zatím čest. Dobře.
jsme si užili Prahu, projeli jsme se metrem, dali jídlo, něco mám jak zabít jenom z metra, ale to je jedno. Teď už jsme každopádně ve vlaku z něj Ostrava, přímý vlak už, osobní vlaky už nejedu. Přímý vlak. To jsem řekl. Jo, já vím, to jsem tě jenom doplnil. Já jsem to teď řekl. Jo, vím. Jak si mě mohl doplnit, když jsem ne, to teď dobré, řekl. Dobré. A nesma ten trh, že dneska ten Jirán zhodím v osobních vlacích to. Víte, jak to je. To se na psychice podle mě ještě. No to je tvojí, jo. No. No, tak teď už nás čeká jednou krastin. Nějaké ICčko, nějaký Ostravan, který jede do Bohumína. Jo, on sedí, já mám místenku, on ne. A to sedí na bezmístenkovém místě, takže by ho neměl nikdo vyhodit. Stopně. Ještě jsme v Praze. Ale už brzo odjedeme pryč. Ano. To už je taková pohodová jízda, teď. Možná si schrupneme. Já ne, on si schrupneme. Bude to dobré a potom se uvidíme v Ostravě. Ano, to je pravda. Ještě se tam s vámi rozloučíme. Tak jo. Tak se zatím mějte. Čauky. Ahoj. To tady poslední vlak našeho dne odjel. Poslední vlak našeho dne odjel. A tady se mluvit blbečko. To je jedno. Tyjo, zvládli jsme to dobře. Žádný, nebyl problém při žádném přestupu, ne, vůbec žádný. Nic nebyl problém. Všechno jsme stěhali v klidu úplně. 3 minutky měl ten vlak z Prahy, hej. To je baseň. To je baseň, no. To je jedna baseň. Pěkný bilet. Až na tu výluku, co byla teda z hranic do Lipníku. Neprojeli jsme to celé těmi vlaky, ale no, tak to je jedno, to se zná. To je jsme vynechali drahu Dušek, kde jsme nezastavovali. No, tak tam se drahu Tuši. Jak to v klidu. Aha. Jsme tady už na Synově. Není tady nápis nikde, ale ještě se podívejte, jo, tady jste elefant. Jo, to už místní poznají. I ti nemístní tohle. I ti nemístní známa, uvidíte-li nápis, tak to poznáte. Ne, tak tohle zná stanice. No, tak to zná, ale Prahu zná úplně. Já si myslím, že to bude. My se tady s vámi rozloučíme. Byl to dobrý výlet, já jsem si to užil. Já jsem si to taky užil. Taky děkuji. A někdy zase.
Někdy zase. Na hranic v Čechách dáme výlet příště. Nebo, nebo do Brno, sodní vlaky třeba. Jde v klidu, to je 5 hodin. Nebo to zpátky. To vůbec. Jelikož tam jezdí jenom regiojet. No, tak to už neřek, pojedeme přes Břeclav zpátky. Ano, přesně tak. Přesně no, dobře. Takže se mějte. A někdy jindy třeba u dalšího videa, zase za 3 měsíce vydám video, jo? Takže zatím, čau. Čau. Tam je krásná zelka, ale už tam není. Takže teď jsme tu a za chvilku budeme tam.